Strukturu literárního díla tvoří všechny umělecké prostředky. Zejména tematika, kompozice a jazyk. Když bychom chtěli udělat nějaký rozbor toho textu nebo díla, tak musíme prozkoumat vzájemné vztahy mezi těmi základními uměleckými prostředky. Podívejme se tedy na první, třeba na jazyk. Co se týče jazykových prostředků a slovní zásoby, tak zde budeme rozdělovat. Zda se jedná o dílo napsané spisovným jazykem, či zda se jedná o nespisovné dílo. Z nespisovných prostředků jsou využívány zejména dialektismy, což jsou nářeční slova, nebo obecná čeština, to je vlastně takové nářečí středočeské původně, to je tak, jak mluvíme běžně s kamarády. Dále potom se mohou v dílech vyskytovat slova silně expresivní, slangové výrazy nebo i vulgarizmy. To užití těch spisovných prostředků nemusí být vždy neutrální. Zde můžeme užívat slova, která slouží k charakterizaci postav nebo charakterizaci doby, prostředí či k vystižení celkové atmosféry. Ze spisovných jazykových prostředků využívají spisovatelé odborná slova, archaizmy, zastaralá slova, nebo třeba i slova vyhynulá, naopak neologizmy, jako bylo třeba v případě Čapka slovo robot, slova knižní, poetizmy a podobně. Co se týče knižního použití, zde potom hovoříme o různých metaforách, metonymích, personifikacích a podobně. Další, co patří vlastně do té struktury literárního díla, tak to je téma. O čem je psáno? Tematiku literárního díla netvoří většinou jenom jedno to nejvyšší téma, ale máme zde i nějaká nižší témata, drobnější. Mezi těmito tématy existuje určitá hierarchie. Když se podíváme na ty typy na těch témat, tak máme tady celkové téma, hlavní téma, vedlejší téma, různé epizody a podobně. Volně můžeme řadit tématu i charakteristiku postav, to znamená téma člověka v díle. Zde hovoříme nejenom o zevnějšku, ale i o povaze, o jednání, o činech a o vnitřním životě. Dále potom charakterizujeme prostředí, což je veškerý vnější svět, který obklopuje postavu a v něm se rozvíjí děj. Je to jednak to klasické prostředí jako příroda, město a podobně, ale i třeba psychická atmosféra, v případě sociální atmosféra, z jakého sociálního prostředí to je. Všímáme si i toho, zda to prostředí je vykresleno detailně, nebo naopak, není vůbec vykresleno, zda to je reálné prostředí, nebo je vymyšlené, zda je to prostředí určité místně, to znamená třeba Karlštejnsko, nebo neurčité někde tam. K tématu vlastně patří i děj. A k ději patří pozice vypravěče, to znamená, jak to autor vypráví a jaký má autor vztah k postavám. Zde už trochu zacházíme i do té kompozice, kdy v kategorii času se v kompozici mluví o chronologickém postupu a retrospektivním postupu. To znamená, v tom chronologickém nám běží ten čas, jak běží přirozeně, retrospektivní, zde se bavíme o zpětném pohledu. V současné tvorbě je docela dost časté, že je kousek toho díla chronologický, kousek retrospektivní. Když mluvíme celkově o díle, tak musíme charakterizovat i druh textu. To znamená,
Zda se jedná o prózu, poezii nebo drama. V rámci prózy potom budeme rozlišovat samozřejmě větší a menší útvary. Mezi ty větší útvary patří román, mezi ty menší patří novela, povídka, pohádka. To znamená vše, co nám čerpá z minulosti, z mytologie, nebo třeba i ze současnosti jako povídka. Mezi další epické žánry, neboli prozaické žánry, patří příběh, báje a podobně. Když mluvíme o poezii, budeme hovořit o básni, básnické poémě, nebo můžeme mluvit o písni, epigramu, o pásmu, případně můžeme mluvit o nějaké sbírce básní. Drama rozdělujeme na tragédii, komedii a činohru. Činohra, což je drama v užším slova smyslu, kde je určité psychologické a sociologické prokreslení postav. Do dramatu pozor patří i muzikál, divadelní reví. Jo. Dále máme okrajové žánry věcné literatury, jako je reportáž, fejeton a podobně. Když provedete tento rozbor, poté se budete věnovat literárně kulturnímu kontextu. Do toho literárně kulturního kontextu patří vše, co souvisí s dobou, kdy to dílo bylo napsáno, ale také s dobou, o které se v tom díle píše. Zde můžete mluvit tedy třeba o době, kdy dílo bylo napsáno, a o jiných autorech, kteří se věnují stejnému tématu. Případně naopak, že ten autor nějakým způsobem vyčnívá, že jako jediný se věnoval tomuto tématu. Dále potom je třeba určit umělecký směr, pokud to jde zařadit toho autora do kontextu, to znamená jmenovat některé další autory, kteří v té době žili, co je s ním pojí, že třeba pracovali v redakci jedněch novin. A do toho literární kulturního kontextu patří i přijetí díla, to znamená nějaká ozva na toto dílo, jak v té době, tak i třeba později u těch děl, kde je to důležité, například Máchův máj, že současníci Máchy ho nepřijali, ale že potom se k němu vrátili Májovci. Ano? Můžete také něco málo říci o autorovi a o době, kdy žil. Prosím vás, ale nikdy nezacházíme do takových podrobností, jako na kterém gymnáziu studoval a podobně. Spíše si vybíráme z toho jeho života věci, které jsou důležité a jsou v nějaké souvislosti s tím daným dílem. To znamená třeba, co ho ovlivnilo, například smrt rodičů, když byl malý, nebo válečné zkušenosti a podobně. Poslední, co po vás budu chtít ve čtenářském deníku, je osobní ohodnocení, to znamená říci, čím se vám to dílo zdálo jiné, proč třeba si myslíte, že je doporučováno i současným autorům, co si z něj můžete vzít, co pro vás znamenalo, jak vás obohatilo.